Deník Moje noviny. Minutě de facto druhého poločasu. Bylo to o tom, kdo má více sil, my jsme jich měli stejně jako trpičtí a podařilo se nám dát branku, vyrovnávající, na kterou jsme dlouho čekali a to nás nakupla k tomu, že zanedlouho jsme přibali druhou a Teplice už museli potom otevřít hru, což jim malinko dělá problémy, protože oni jsou zvyklí hrát vzadu a chodí do breaků, což jsme viděli, že v dnešním zápase praktikovali velice úspěšně až do téhle minuty, než se nám podařilo vyrovnat. Takže je to velmi dobrý soupeř a klobouk před našima klukama i klobouk před soupeřem. Já dneska si myslím, že zápas byl vyrovnaný, určitě je škoda, že jsme neudrželi aspoň remízu, protože jsme po níž sahali a každopádně ten první poločas jsme vedli 1-0 a snažili jsme se udržet vlastně tu výkonnostní hru, co jsme hráli i druhou půli, což se nám nepodařilo a soupeř vyrovnal a trošku nás rozhodil a vlastně zápětí dal druhý gól a jsme už pak museli odevřít obranu a bohužel se nám nepodařilo vyrovnat a ve hře bez golmana jsme dostali třetí gól. Lituju akorát to, že jsme nevyužili ještě nějaké dvě breakové situace, kdy jsme za stavu 1-0 vedli a mohlo to být ještě zajímavější. Takže asi tak. Deník Moje noviny.